Není to ani měsíc, kdy městská hudba Úpice odehrála v divadle Alojze Jiráska svůj vánoční koncert. A dnes, v neděli 10. ledna, si odehrála jeho reprízu v Havlovickém kulturním domě, tentokrát pod názvem Tříkrálový koncert. Ten byl již 15. v pořadí a znamená nejen konec roční sezóny, ale hlavně novou zásobu repertoáru na letní koncerty. Letos na nich budete moci slyšet například hudbu z filmu Růžový panter, skladbu skupiny Čechomor Ty velické zvony a ze zahraničních pak například Don't Let the Sun Go Down on Me. Koncert zpestřili i tanečnice Reflexive Dance Group z Hrtyně v Podkrkonoší a děti ze základní školy Úpice Lány. Koncert je v půlce, jak jste s první půlkou spokojen? Tak já už jsem to viděl v Úpici, tak vím, na co se mám těšit. Je to opravdu nádherný a jsem rád, že se to lidem líbí a že sem přišli. No úplně super. To skvělý. Chodím sem každý rok. Myslím si, že to bylo dobrý. Teďka ke konci ty první půlky byla ta pomáda, takže tato, dá se říct, dobře oživila, takže se budem těšit na druhou půlku. No. A malá ukázka koncertu? O tom, že se Tříkrálový koncert povedl, svědčil nejen nadspaný kulturní dům, ale i to, že sami posluchači na poslední písničky zpívali. Pro televizi ES Kateřina Valdová.